příležitostňák, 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 příležitostňák a příležitostňák. Dvojitý sek! Au, v pohodě, kámo, to umíme řešit, se sílám léčení. Léčím znova. Kámo, děláš si prdel? Je mi nějak divně. Ajajajajajaj, sorry kámo, nemám manu. Nemám, sorry, nemám. Jo, bolí. Jo, v pohodě, ještě není ani bezvědomí. Je to v pohodě, Joši, není ještě ani na nule, z toho se vyspí. 8hodinový spánek a je zase na plných. Ale ty vole, jako, fiu, dobře nám dali, tyjo. Málem jsi nahazoval novou postavu, kámo. Co dál?